Zase tam ještě v Don't Star Sanctuary, ještě se na mě něco vejde. Že... To rovnou využiju. A zpátky za Endonem. Barter by mohl ještě vydržet chvíli. Ještě nemám překupníka v Solitude. Na překupníka v Solitude bych musel pokračovat v hlavním questu Thieves Guild. Nejdřív bych musel sejmout ale Arongata. My fix. Finally. Now get lost. I promise you. I've got coin and I've got merchandise. Let's see what we can do. Linveho věci jsou taky rád, ale ono se mu obnovilo za to. Linveho věci jsou taky za dobrou cenu, co jsem zase prodal a nechtěl, ne, všechno mám, všechno styl mám na sobě. Jsem se zlekl, že jsem prodal něco, co jsem nechtěl. Z toho budu za drahý peníze kupovat zpátky. A když jsem měl začínal, měl jsem něco kolem 1100, možná pod. 11 000, omlouvám se, možná pod. Mám 14. Pěkný. Je rozhodně pěkný. Bude. Už to skoro bude. Ještě chvilku barter vydrží. Sice maličkou, ale ještě chviličku jo. Mike. Finally. Now get lost. Bring more gold. I've made a lot of... I give special rates to members of the Thieves Guild. Show me what you got.
Nice. Teď už zase zpátky do Riftnu. Zenitar už asi vyprší pomalu, ale jistě. Resist Shock je tu dvakrát. Co je dražší? Ty jsi dražší. Tebe můžu prodat. My sister, welcome to our sanctuary. Thank you. Zbytek by se na mě mohl vejít, no. Spíš ne, než jo. Přemýšlím, jestli to potom z Dawnstar Sanctuary zvládnu všechno odníst najednou. Thank you. Jo, teď tady bude vlastně ten medvěd furt. Já jsem ho posledně nesejmul. Ještě tu byl jeden, já ho viděl. Tamhle dole je furt pavouk. Na úroveň bych měl mít na pavouky. Čert ví, proč byl tady medvěd. Nebo potom. Divine. Oh, thank you. Divine bless your kind heart. Tanílie. Když už jdu takhle vysloveně kolem. If you're looking for a... I've got coin and I've got merchandise. Let's see what we can do. You'll find Rasad with his caravan group. Just yeah, I know. Rasada někde ho potkám někdy.
Jsem byl vlastně v Embershard Mine, ten jsem byl vybrat. To železo bude něco vážit, je tam nějaká zbroj, spousta surovin. Uvidíme. Wow. Tak to nezvládnu rozhodně všechno. Ještě jedno, šrauditka, ale teď ho potřebovat nebudu. Neplánuju žádný boje. Určitě ne lukem. Ingredients dělají svý. A pomalu ale jistě hurá do Folkleaf, koupit si dům. Pozemek na dům, ne dům. Zapomínám furt, co to kupuju vůbec. Did you see a dog out there? Oh well. I guess I'll stay on the lookout. Keep your nose clean while you're here. Tady je dejdrický quest, klavikus while.